Titanic skutečně představoval vrchol průmyslové revoluce. Představoval největší úspěch lidstva. Legendární zaoceánský parník stále leží na dně Atlantského oceánu. Titaniku došlo k samovznícení v jednom ze zásobníků. Oheň tak hořel několik dní. Rozluštěte s námi jeho zbývající tajemství. Záchranný člun, který měl místo tak pro 65, možná 70 cestujících, opustil loď se zhruba 27 lidmi na palubě. Titanic. Svědectví ze záhrobí. V sobotu ve 20:30 na CS Mystery.